Štěchová vlastně kří a viceprezidentka na součástí toho pohledu. Rovně, teprve teď zatáčí. Ani ukryj se učíkat. Tak je to dělá, přidrží. Moc krát, už nepasuje dále. Jo, už se dobročí to až štát, musíte musíte. To jsou ty problémy potom, které máme v parku. Proto kluše překračuje, zvála, skáče. Jo, ten rytmus je velmi důležitý kvůli jednoduchosti ještě. Kvůli tomu, aby se dalo vidět, prosím tebe. Bylo to na ty místo. Zavolení, tak v 7 večer, připomenu, já to vezmu zítra nějaký díl, já jsem na tom musel jít teď, mám takový drátky, který bych chtěl zkusit. Jo, může být. V podstatě já bych tady nějakou zkusit. Ani když to po mě jsou živější plus, nech na polo pět, ale máš to jůžu živější plus. Ani nejsi nekavit, a potom, jasně, jak nás má, musí se posunovat dopředu. A zase jedině na polovi na dvání hledě. No a to druhý úkol máte. Jo, snažte se prosím vás pokračovat, nebrzdit, nepospíchat, normálně, jenom pár. A dívej se, kam jedeš a pokračuj. Narovnat, pokračuj. Výborně, netočí na té druhé vládě. I tu poslední tu. A víte, že nejde ztráta práce nebo to, tak vám nedovíte za hlas a chtějte zastát. Chtějte, aby pokračovat. Živější kluz. Tak, zastát. Říkají, v pohodě. Jode příliš moc nahoru, těma nohama je větší ruku a mírně pobízej. Živější kluz. Uvolni se. Nechytí kluz. Pojď pořád dopředu. Pokračuj. Nohy nech vepředu. Ano, klidně by tam mohlo být. Já to tak udělám, že děláte běh. Dál jenom, aby se pobízej, ještě. Ale narovná, je větší o tom, kde to já. A teď to chtělo jasně. Duše, prostě větší kruh. Neboj se. Pobízej a řídí naprostředek. Ani do kruhu, pojď. Zatlak. Raz, dva, Výborně.
včetně nohou. Uvolněný plus, pozor na to, že krátku, potom co uvolní, kdo to vypadá, to funguje, krátky dobrý pohyb a vypadá to teď už relativně v lidu. Pobízej, silněj. Tak jo, jsme do kruzu.